Jsme měli právě Miklov, jsme měli právě na kole, jsme jeli Valtice, Lednice, zpátky. Tak lidé jeli druhý směr a chlapci jsme projeli do Majovice a podle mě stále na Andrea. Měli jsme se Andrea, jsme se nějaký koupání, jaký bylo právě druhé v Mikulově. To je měli super. Takže za tý 2-8. Ale byli v těch klasích, tak super. Kátra malý přijel a byl jako zmordovaný, jako utahaný, takže nějak si fakt byl, no tak dřevno po covidu a oni fakt měli dva nějaký týdně v Praveně, takže nějaký koupák tyhle byly ty vedra, takže jako fakt přijel, zrovno byl, že taky má lidi, tak to myslím, že bychom ještě na kolo, že ani náhodou, jo, tak jako to, takže jako fakt byl dobytej celý weekend, to bylo vidět, jako, že unava velká. A tak to má být, jinak jako spokojený byl, ale se to, že furt vlastně hráli, tenhle, že kůpák byl, jo, jako v pohodě, že jako to byl spokojené, jídlo, říkal, že v pohodě. Thank you.
Vleď tam, ty vole, do toho. To je zase. Maro, doma. Jsem rád, že jsem se dostal do toho, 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 že jsem se dostal do toho,
Nikdy jsme byli úplně tam nežiště. To si Tak
Máme tady
Stejně jsem vás viděl, ještě jsem vás probliknul. Stažil se teda, ale jako... Ale ve finále jsem si uvědomil, že jenom na vnější známku. Jsem si říkala, jestli jako vůbec máš známku. Jsem si říkala, jestli jako vůbec máš známku. Jsem si říkala, jestli jako vůbec Čau. Čau.
ono se to naše jedna devítka, ale má kolem 66 kg. Říkám, tady 140 máš plnou, to mám zde dělat. Já jsem si právě říkal před třemi, neuvěděl to. Já jsem tady dělala nějaký ty prostě hračky.
Tomík, já to ještě hůř. Ale tady je mladší. Ne, 2011. On je Já opět, že spolu.